Nejdříve si vyrobíme linecké těsto. Navážíme mouku. Rozklepneme vejce a oddělíme žloutek od bílku. Pak přidáme na kostičky nakrájený tuk. Přisypeme cukr. Můžeme přidat citronovou kůru. Dáme promíchat. Přisypeme navaženou mouku a znovu promícháme. Pracovní plochu zaprášíme moukou a vyndáme na ní těsto. Těsto ručně uhněteme. Hotové těsto vložíme do sáčku a dáme do lednice odpočnout. Odpočaté těsto zpracujeme rukama, aby nám změklo. Potom z něj vyválíme tenký plát. Můžeme vykrajovat různé tvary. Vykrojené cukroví dáváme na plech a pak je dáme péct do trouby.
Po vychladnutí podcukrujeme horní díl cukrový moučkovým cukrem. Na spodní díl naneseme marmeládu. Horní díl přilepíme ke spodnímu. Hotové linecké cukroví.